Jdem na to. Čau děcka, máme tady další video Poražianka v páce. Minule to bylo v Budějovicích, teďka. Psali jste mě, že chcete mě tady v Brně. Jsou tady v Brně na Svoboďáku. Mám tady 5 kilo nebo mlz do mě porazí a uvidíme, kdo najde odvahu, zkusí to a porazí mě. Takže jak vidíte, všechno je ready, mám tady peníze, mám tady mlsy, mám tady stůl a tady je můj manažer pro pákový sporty Dominik. No lidi, jako nebojte se přijít, pojďte to zkusit a jestli ho někdo porazí, tak hold naše kamenářství končí prostě, jako nedá se nic dělat Janko, ale jestli tady prohraješ jako s někým z Brna, tak konec. No. Takže já jsem Janko, páky pánko a jak vidíte, tak nejsou největší prák v Brně, až druhý největší. Tohle je úplně jiný video. Naším dnešním odborníkem na páku a rozhodčím je Peťo Čeleš. Čau. Čau lidi. On nám ukáže pravidla, vysvětlí nám techniku a len bych rád povedal, že to není žádný amatér, ale povedz nám, Peťo, co si všechno vyhrál? Tak největší úspěchy mám, majstrovstva Evropy jsem vyhrál prvé místo, čo je titul majstra Evropy a tento rok jsem byl na majstrovstva v Moldavsku, tam jsem skončil druhý, takže to jsou také moje největší úspěchy asi. Takže je to prostě trhač lakťou, hej? Ideme teraz na techniku, zase si vysvětlíme nějaké úplné základy, ty nám len povieš, čo je bezpečné, čo je nebezpečné, čo robiť. A neviem, prečo hovorím slovensky, ale to nevadí, necháme to tam. Tak, teraz si povieme niečo k pravidlám. Pravá noha ide dovnútra stola, keď sa pretláča pravou rukou. Lakeť musí vždycky zostať na podložke, nemôže sa zdvihnúť alebo padnúť z podložky, inak to je faul. Druhou rukou sa musí vždycky držať madla. Pred štartom vlastne, čo budem kontrolovať, aby boli vidno hánky. Nemôžu byť takto prekryté, potom zápestie musí byť rovno, nesmie byť tak alebo tak, jo. Center stola musí byť, nesmie byť tak alebo tak. Jak toto všetko je splnené, tak môžem vyštartovať zápas. Povelám ready go. Viete, ešte nám povedz nejaké tipy, ako sa u toho nezraniť, lebo predsa len deje sa to ľuďom. Taký základný tip, ako sa nezraniť, je vlastne, aby ruka bola stále rovnobežne s ramenom. Veľa ľudí, čo nepozná ten šport, sa vlastne pretláča takým spôsobom, že idú iba rokov. Dôležité je, aby tá ruka bola stále kde rameno, čiže keď som v prehrávajúcej polohe, ide tam aj rameno, keď som u vyhrávajúcej, ide tam aj rameno, jo? Janko, si ready? Ja som sa narodil ready. Tak poďme na to. Takže všechno je pripravené, chybí jenom poslední vec. Jdem na to. Takže čau chlape. Čau. Máme tu prvého vyzývatela. Ready, go! Díky. První zápas dobrý, Borec měl dlouhou ruku jak blázen, musel jsem jít hnedka spodkem, i když spodky normálně netahám. Ahoj Roman. Čau Janko. Čau. Dej mi aspoň tu šanci, jo? Ready, go! To není fér. Tak jo. Díky. Máš tam špatnou ruku, kámo. A to je jenom dolovačkou. Martin, chtěl jsi to někdy? Jako profesionálně jsem to neskoušel, no nikdy. No dobře. Ready, go! Aj dík. Váhová preváha, išel pěkně do vršku, takže jako bezkonkurenčně. Ano, tak váhovka tak 40 kg rozdíl, ale... Mám jenom 125, to pojde. Jo, tak jenom 35 kg rozdíl, no. Já jsem třeba 130, ale tak. Zkusil jsem aspoň, no. Jenom vše připomínám, hraje se o 5 kilo nebo o mlz. Pát trošku odpor, pát trošku pát odpor, tak. Ready, go! Díky, a vždy dobrý. Priznám, tak jak na minulém videu, priznám, že chodím vršky, lebo jich vydržím dlhšie. Já jsem na spodok silnější, takže spodok idem, keď se bojím toho druhého, keď se ho nebojím, idem vršok. Ready, go! Takže, ďakujem ti za zápas. Bolo to fajn. Všetko v pohode? Hej, jasné, ďakujem aj ja. Pekný deň. Ty vole, ten má obrovskú ruku. Matu, držo! Go! Oh. Ale máš obrovskú tlapu, kámo. Jako má fakt dlaň jak lopatu, prostě tohle je extrém. Úplně se mi fakt držel blbě. Takže máme tady dalšího vyzývatele. Kolik vážíš? 115. 115, dobrý, tak to je zatím nejbliž asi. Ready, go! Pojďte, puštěj! Co mi dotyk? 55 dlouků, zvláštní zelí. Čau chlape, jak se jmenuješ? Pavel. Kolik vážíš? 120,5 kg. Tak to je zatím nejbližší vyzývatel. Kolik benchuješ? 200 s pauzou v 617. Slyšeli jste to, 200 kg bench, 17. Taková blbá otázka, ale to je jenom tvaroch? Ještě vajíčka a mlíko. Správná odpověď. Takže jenom ti připomínám, jestli mě porazíš, máš 5 kg nebo Janku v mlz? A nebo můžeš pokračovat do druhého kola.
Tak pojďte, Joši, uchopíme se. Tady se chyť. Trochu blíž k tolu. A pravou nohu daj dovnútra stolu, jo? Keď pretlače s pravou rukou. Pravou nohu. Jo. Jo. Tak blíž k tolu. Tak center tady trochu. Vyrovnat zápěstí. Tak nehýbat. Ready, go! Děkuju moc za zápas, děkuju moc. No jako nečekal jsem, že to bude tak těžký. Myslel jsi si z těch videí, že s***ka, že? Ne, to ne. A tak zvedáme podobně, tak. Jo, je to pravda, jako ten bench mám jenom 20 kg sebe aktuálně, to není tak moc, že jo. A kilovo jsme taky docela blízko sobě. Takže vidíte to všechny ty komentáře, co lidi píšou, že se tahám s 50 kg lidma. Tady máme 120 kg a 200 kg bench, jo. Tak si strčte ty komentáře někam. Se tahám s kým přinde. Takže Janku v Mlsto zatím vypadá, že to nikdo nevyhraje, protože nikdo neporazí. Každopádně můžete jít na swaglift.com, koupit si ho, čeho fakt potřebujete, protože jste slabý, musíte ho pořádně vypít, naberete a porazíte mě. A čum teda okolo, kolik lidí už přišlo? Řekl bych Full House, ale je to náměstí, Full Square? Přesně tak, Full Square. Tak, pokračujem. Ještě vydrž. Ale potáhneme se jednou a nebudeš pak dělat žádný problém, jo? Potrochu píš. Běž do vole. Běž do p***i. Už jenom jsem cítil tu tvoji ruku, jak tam děláš chujoviny. Nemám na tohle nervy. Někdo normální, poprosím. Vypadni s tadyma. Vypadni s tadyma, fakt. Vypadni. Já to zkusím, jenom se stále borec, jak jsou, abych mě zvolnil ruku nebo něco, jo? Ale... Nemusím jít rychle start. Jasně, klidně jde na to, samozřejmě, já nejsem profík, ale... Kolik vám je, pane, jenom? 62 a vážím asi 95. Ready, go! Dobrý? Všechno v pohodě? Tak jo, to bylo... Děkuju moc, děkuju moc. To je rychlovka, jo? Tak tohle to je profesionální věc, jo? To se nedělá normálně u sportu. Jasně, jasně. Jasně, no. Tak to jako... Nedám. Zdarec. Děkujeme, děkujeme, pane. Pan má pravdu, jakože tenhle sport je skutečně hodně technický a jenom ta síla tady nestačí. To jsem si zkoušel, jsem to zkoušel poprvé a když to dělám teďka, tak jsem teda třikrát lepší, než jsem byl. Jo, i když tu sílu mám jako stejnou. Dobrá, jak se jmenuješ? Lukáš Lacko. Kolik vážíš? 75. Jsi někdy dělal páku? Párkrát, ale jen tak jako ve škole s kamarádama jsme jako tak blbli a to je tak všechno, no. A kolik zvedáš, jestli zvedáš? No, bench 110, dřep nějak 140 a mrtvý tak 170. To je vůbec špatný. Dobrý, jdem na to. Ready, go. No. Dík. Já děkuji za zápas. Díky, kámo. Tak zatím všetky Janko poráže prostě do vršku. Není o čom, no. Je tam váhová preváha. Uvidíme, či se někdo nájde. To by Janko porazil. Tak já jsem se svým atletem jako spokojen, ale jako nepředpokládám, že se ukáže někdo, kdo by ho porazil. Takže naše přátelství může pokračovat. Jsem se méně hrdej. Mám silnější laky, jak naše přátelstvo, že? To nevím. Zaborci, kdo jde další? Já. Kdo by si to zako možná? Pane Janko. Já jsem David. Kolko dvíháš, co robíš? Benchu 158. Fakt? Liber. Já si úplně říkám. A váží mají 158 liber? Zhruba, nebo 85 kilo. A já jsem si říkal, že ty na přepočet musíš být úplně jako mistr, že jo? Já jsem na matematický gymnázium, ale zatím ta čtyřku jsem měl. Ale jsem domů. Tak teďka můžeš být vítěz poraženka v páce. Go. Díky moc za zápas. Taky děkuju. Čau, kámo. Jak se jmenuješ? Modra, čau. Kolik zvedáš, co děláš? Nedělám nic, zvedám děti. Hej, ale děti furt rostou, takže to je progresivní zátěž. Protože ty furt zvedáš těžší a těžší činku, že jo? Kdybys to takhle vydržel, až dokud je mu třeba 30, tak si myslím, že bys byl strašný zabiják. Go. Díky za zápas. Díky. Čau, já jsem Janko. Čau. Štěpán. Jsi někdy dělal? Ne. OK, tak já tě naučím. Kolik zvedáš? Deadlift 190, dřep 120 a bench 95. Ale nejsilnější na tobě tvoje trička, mám úplně to samé, úplně ho miluju. Už někdy dělal páku? Nedělal. Go. Díky vás. Jako zatím nic extra. Já chci rozdat mlsy. Pavli, tolik práce jsme si s tím dali, jsme udělali dobrý produkt a nikomu ho nedám. No on je dobrý, ty jediný ho máš neomezený množství, takže máš navrch, že jo, poproti ovcovi. To je pravda, to je pravda. Čau, já jsem Marek. Zvedáš něco, taháš? A jsem tam, nebo občasně, pro zábavu. Děláš někdy páku?
Jo, občas jo, tak jako po hospodách a tak. A vyhráváš? Ne, moc ne, moc často. Kolik vážil nejtěžší borec, co porazil na páku? Ježišmarja, asi 70 kg třeba, já nevím, těžko říct. OK, tak tady vidím trošku problém. Já si ale věřím, to půjde nějak. Ready, go. Skoro. Díky moc za nápad. Taky díky, čau. Čau. Aby nikdo neříkal, že to nefér, že stojím třeba na kopcu nebo nějaký podobnou kravinu, tak teďka otočíme strany a budu stát já tam. Hej, počkej. Jak se jmenuješ? Já jsem Radek. Zvedáš něco, taháš páky? Ne, netahám ani nezvedám. Věříš si? Určitě. Já miluju sebevědomí dnešní generace. Ready, go. Jaký to bylo? Rychlý. To řekne přítelkyně večer. Mám takový návrh, Janko, protože má dneska narozeniny, dal bych mu jeden Janku v nos. To je pravda. Přísahá, že máš narozeniny? Přísahám. Kamaráde, všechno nejlepší? Děkuju moc. A dostáváš Janku v nos. Děkuju. Dík, dějte se. To je na nabírání, takže až to celý přijdeš a rozbiješ. Dobře. Díky moc. Měj se hezky, hezky narozeniny. Takže stala se z toho taková dobročinná akce, vlastně děláme lidem radost, rozdáváme štěstí. Jsme tady pro vás. Čau, Sabi. Čau. Ahoj. Musíte se na tebe podívat, všichni mi píšou, že nějaký velký... Hej, vy jste to zase spletli, diť. Teď už nehrajeme, že jste spolu, už to nemusíte dělat. To nebudou bonusy? Ne, už nemám prachy, jsem vám dal všechno. Pěti kilo, říkal ne? Jo. Jako bonusy má Sabčo ve výstřihu. Teď. To jsou všechno příplatky. Bonusy, no. Hrozně. Dobrý, můžeme jít dalšího. Ty nejdeš. Goddamn, dobrá práce, výborný. Má obrovskou sílu. Úplně vyletěl, kámo. Jak se jmenuješ? Mira. Táháš? Bench, mrtvej tak. Takže mrtvali do lesa. To tak, včas taky. Máš takový oči. Kolik zvedáš? Bench mám 100. Dobrý, to je jenom dvojnásobný rozdíl proti mně. Ready, go. Já mám ještě chvilku a zavoláme policajty reálně, už fakt vypadni. Čau, chlape. Já mám moc velký sebevědomí, víš co? Jak se jmenuješ? Šimon. Čeho čerpáš tak masivní sebevědomí? Že jsem sem vůbec vlezl. Není to z masivního penisu? Nebudu komentovat. Na čepici má good vibes, takže toho provází, protože jsem přišel. Ready, go. Díkec, kámo. Šlo to, ale jsi fakt silnej. A měl jsi pozitivní vibe. Jo, to jo. Jinak Dominik je vynikající manažer, zařídil tady všechny ty podniky, zařídil to náměstí, nechal tady postavit ty budovy, je to fakt jako pecka. Přesně tak. Ty lehátka, kde jsi sebral tolik těch lehátek? Ale... Jakože, to nesmím říct. Ale jako prozradím, že možná když půjdete na dovolenou někam do Tunisu, tak si nesednete na pláži, ty vole. Sorry. A... Toto je najlepšie magnésko, idem si dať, lebo konečne mi ho doniesla moja šarmatná priateľka. Takže kto ešte chce skúsiť mne poraziť v páce, poprosím, udelejte tady řadu a dáme ešte třeba posledních 5, 6, 7 lidí. Vlastní výbava. To si nosíš sebou? To je svačina do školy. To je svačina do školy, víš? Jako magnézium ti určite nechybí v žilách. Ne, to vôbec, to nehrozí. Ja si potrebuji vidieť teď na nový boty, protože vidíš. Prostě teď to je ako už to. Tak si děláš magnésku nebo jak na to vyděláváš? No, já jenom jim, to je jenom svačina jako normální prostě. Já si myslím, že si to bere do školy, protože on než někomu dá lívanec, tak si na magnésku je a... To se tak dělá v těch soutěžích, to je pravda. Pětku nebo něco. Brat, ready, go. Kámo, ale máš silu? Jo? To já nevím, já nebenču hovno, já benču jenom kilo. Kámo, byl tady jeden z těch lepších dneska, fakt. Vole, to si cením, děkuju. Tak to je to magnésko, říkám na učitele. Jo, to musí být na sucho. Děkuju. Tak, máme tady dalšího zápasníka, jak se jmenuješ? Vítek. Taháš, zvedáš, benčuješ? Kilo na bench, teď dřepu, moc nedřepu, protože jsem měl zraněný kotník, ale... Tým Janko. Jasně, tým Janko, vždycky tým Janko. Nejbat, ready, go! Díkej, kámo, díkej. Ready, go! Děkuju, kámo, díkej. Ready, go! Zase tam něco luplo, ale v pohodě. Honza. Jsi taky, Janko. Kolik zvedáš? Já moc nezvedám, ale na bench jsem dal 120 dnes. To bych chtěl taky, že bych jako moc nezvedal a dával jsem 120 na bench. Jako já dám 220, ale dělal jsem na to 16 let, že jo, to je hezký. Můžu taky jsem na tričko? Jasný. Musíš. Jdem. Ještě slova, teraz zprava. Pojď! Jdou.
To už bylo? No jako jo. Dobře. Bylo málo v zóně. Málo v zóně. No, tak zkusím ještě levačku, no. Žádné zkusit, uděláš to, buď mi porazíš nebo ne, žádné zkusím. Tak jo. Pojď, zavřeš si trošku, pojď. Jo. Budeš triku, vole. Ano. Dej to dolů. Jo. Zkus to. To je ono. Pojď, brácho. Ready, go. Držo. Kámo, ta levička byla o dost těsnější. Good job. To byl fakt nejlepší zápas dneska. Nejlepší zápas. Děkuju. Konkurenčně nejtěsnější zápas dneska. Tak jo, myslím si, že zápas večera už zase dneska byl teda. Dáme ještě poslední tři lidi, jestli někdo chce si ještě pořádně zatáhat. Poslední tři lidi, poprosím tady do řady. Až dojedem tuhle řadu, tak dneska končíme. A připomíná mi to souboj o 500 nebo o mls. 500 jenom. A pozor. Máme tady pána. Ahoj. Na rovinu, jseš pákař? No ani ne. Dělal jsi to někdy? No, pákař jsem zkoušel. A zkoušel jsi to jako normálně v nějakém oddílu? Ne, vodilu ne, jenom tak jako rekreační. Ok, jak dlouho cvičíš? Už dlouho. Jeden. Hýbat, ready, go! Dobrý? Jo, povedl mi na moket, to je celý. Dobrý to bylo. Jo? Super. Díky moc, kamo, máš fakt sílu jak svina. No, to je. Jsi tam tak důležitý. Jako. Na popas, kurva, že? Krásný! Tohle byla fakt síla jak svina. Dobrý. Super. Zatím největší vazba dneska. Rozhodně největší vazba dneska. Já mi zde i povolil trošičku, ty vole. První video, když jsem dělal první video v páce, tak tam došel pákař. On mi neřekl, že je pákař, že jsem byl jako amatér, co jenom tak. Jsem ten amatér. A tady mi to takhle luplo. Přesně tady. Přesně tady. No, ono za pár měsíců to pak se oslabil. Ale jako pár měsíců jsem to cítil třeba u tlaku a tak. Máš to tam dobře, jako na cvičení. Díky. Já taky jako. Já myslím, že Janek jako ví, co dělá, má to dobrý. Jen tak dál. Ty kluci ví, co dělají. Čau, já jsem Janko. Čau, Artem. Pojď! Pojď, drž se! Taj! Pojď! Ale máš fakt paru, kámo, máš fakt paru. Děkuju. Nejíbat, ready, go! Jak jsi to vajboval? No, je to těžký hodně. Tak další pana holení. Já tam počem. Jsem Janko, vy jste? Libor, jméno mé. Všechno rýmujete? No jasně. Tohle jste nerýmoval? Nevím, co dál. Jako. Teď co posral. Lidi, no prd. Zvedáš? No jasně, podívej se na mě, že jako úplně sterilový ke snídaní, místo myslí, že jo, jako. Hele, vyzkoušej naše Swaglift Magnesco, můžeš to koupit na swagliftu.com, slovy kod Janko. Nejlepší Magnesco. A Sniff and Lift, tam taky koupíte. Opatrně, jo? Opatrně si čekaj. Díky moc za zápas. Jak jsi to vajboval? Ty vole, co to nevím, vůbec nevím, teďko v jednorožci všude. Hele, ne, to je kamoš, my se dělali srandu trošku. Tak co, nesklamal jsem tě, že? Jsem na tebe hrdej. Jes kámo. Tak uvidíme v dalším městě, no. Ale doufám, že zase na konci nedojde Angel, aby si pohonil ego, no. Kámo, nepřipomínaj mi to, mám na to PTSDčko. Dobrým slovenským se to vzpomením, do p***. A abych lidem ukázal, že se nebojím aj silnějších soupeřů, tak si teďka dáme match s Peťem. Vždycky, jestli chcete vidět, že mě lidi můžou porazit, tak tady máme mistra Evropy. Takže teraz idem na super match proti člověku, já to ani nevím opísať. Janko, když je nervózní, je na straně nebo má strach, tak mluví slovensky, všimli jste si? Ano. Ty jsi Řek? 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 Slovák. Vypadá jak Řek. Má takový řecký oči. Takže ty jsi mistr světa? Evropy? Evropy. No, tak se rozmyslíš, si s tím půjdu domů. 3, 2, 1, baj! Maria! Ale právě jste ještě nezačal snažit, ale. Zaber, bacho! Už můžeš. Takže vidíme vás.
vážení, že to není o svalech. Vůbec. Je to tak? Já bych rád řekl, že on to udělal v začátku, to bylo těsně, ale to nebylo nikdy těsný. Jako ani na novteřinu nehrozilo, že bych to vyhrál. Ono to vypadalo podle těch obličejů, že to není úplně těsný, no. Jo, jenom abys to náhodou někdo nespadl, protože fakt tohle je úplně jinde. Tak jo, já děkuju všem, to bylo z mé strany všechno. Děkuju. Já jsem dneska žádný 5 kilo nerozdal, byl jsem rozdal jenom k narozeninám. A uvidíme se v dalším městě, kde to znova zkusíme. Napište do komentářů, kde mě chcete vidět. Nezapomeňte jít na swaglift.com, slovejko Dianko, nakupte si všechno, že díky tomu jsme tu pro vás a můžeme vás bavit. Kde se vidíme příště. Čau. Peťo, když nejseš řek, co děláš dneska večer? Nemáš plány? Já... To je jako do prdele. Já to čekal, kámo. Ale můžeš porazit milion lidí, pak ti milion prvý porazí a stejně pryč. Typická ženská prostě. Tak. Ale škoda, že jsem odešla, protože jsem ušetřil všechny ty peníze, mohl jsem pozvat na nějakou hezkou večeři. Má co chtěla. Každopádně napište do komentářů, kde se vidíme příště. Dneska to bylo Brno, příště může být den chcete. A já jsem Janko, zatím pořád ještě páky pánko. No, kdo je tady větší? Tak co? Kdo? Zatím nikdo, protože mě nikdo neporazil. Já jsem tady největší. Ne, ty jsi to říct, že máš největší čáka, Janko, ty jsi to poplet. Mně se to plete, to není stejná soutěž? Jsem vždycky myslel, že když budu největší kok, tak to je to dobrý, ne? Ne? Tohle je úplně jiný video. Co, řekni něco. Jdu na ní, počkej, jdu na ní. Janko, já tě vidím! Co to je? Co to je? Kamoška, to je čistě platonický. Co kecáš, to není kamoška, viděla tu páku a přišla si říct o číslo. A jdi na páku. Ne, díky. Už prohrál se všechny prachy zarozdal. Ale Janko, jsem na tebe pyšnej, ale jako video je u konce, takže musíme spojit docela ten svůj teďka. Počkej, čeho mám manažera, když bych to táhl sám? Já si tady potřebuji dát pití, pořádně se nažrat, abych neprohrál další match, ne? Já jsem atlet, nebo jsou tady nějaký pomocník, vole? Tak jo. Ale on se na to sral, nechal tady ten stůl. Tak ho vyměním, aj stůl, aj manažera. Víš, kolik lidí mi takhle píše denně?